že na zelení tak podala dneska rubrika na video bouřky. Lidi, to pět bouřek, koukni teď. Takže teď, kde lidi? Viděli jste to? Budeme tady to koukat ještě, až dokončí ty blesky. Cože lidi, tam? Lidi, to oni se vystrašili. Co se tady stalo? Ty vole. Tak to bylo horší než tamto druhé. Ty vole. Kdyte lidi teď. Za 3, 2, 1, teď. Teď. To bylo pěkný tady ten. To je co lidi. What the fuck? Nebo to necháme blesky. Tohle je ty vole. Tak to asi bylo na stromech, tak mohl, to asi hned mohl spadnout. Ty vole. Mohli hned ty stromy spadnout, protože oni nejsou, oni jsou dřeviny. To je tohle, koukejte. No ten strom ještě nespadl. To byl on minul na to železo. Jakže nějaký pan je lac a tam byl blesk. A něco mu nastalo. A co u něj to může být? Lidi, věďte. Tady je na zahradce. Koukat si na svou zahradku. A pak to rozbil. A tohle je budovy, to je New Yorku. Šel sem. Ty vole, lidi. Nabouralo auto. Auto nabouralo. Ty vole. Lidi, viděli jste, jak by nabouralo to auto? Hočkejte, lidi, on to přetočil. Tady. Ne, tady ne. To jsme viděli, lidi. A to je nemožné. Ples. Spadne strom. A tam bylo auto? A nabouralo. Ty vole. No tady má nějaká autíčko, které mě je. Přišel blesk.
odjel. Ty vole. To je jako, že jdete pryč ze Slovenska a bim. Prší. A koukejte lidi blesk. Lidi, já jsem řekl, jak se to bude jmenovat. Koukám na YouTube, na blesky. Ty vole, lidi, to bylo tam. A to je co nahoře? Prší, ty vole. Blesk. To je kde, přič ze Slovenska. To je někde, někde... tři dny, že to je New Yorku, ale tohle je XPXI, ty vole lidi, staré město. A je tam, přišel tam les, někdo přišel. Tyhle lidi, malem to mohlo zabít nějaký auto, ale tam nic se nestalo, to auto netrafilo to. Huch, ty vole. Ty vole, to už mi nedějte vy blbý blesky. To je nějaká stará farma a byl tam blesk. Lidi, to je New York. Ty fuuu. New York ještě se rozpane. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, zanechte lajky a odběry a čau.